nám, jedeme k vám, začíná rej. Vinks, ruku v ruce, den co den, vládnou společnou mocí, nikdy neřeknou si jen, jsme v koncích. Vinks, okouzlí tě úsměvem, rozparádí celý svět, tak si kousek štěstí vem, je v proucích. Přidej se k nám, jedeme k vám, začíná rej. Kouzelným paprskem obloha září, dobrodružství je prosice nám. Ve hvězdách zrcadlí se ten lesk jejich tváří, ta, která půjde s námi, zjistí, že velký má říct. Stát se členkou klubu Vinks, ruku v ruce, den co den, vládnou společnou mocí, nikdy neřeknou si jen, jsme v koncích. Vinks, okouzlí tě úsměvem, rozparádí celý svět, tak si kousek štěstí. Televize Prima uvádí Vinks Club. V Magixu nastal čas oslavit Dne růží. Muza zůstala v Alfii ztracená ve svých vzpomínkách, zatímco Bloom, Brandon, Sky a Stella si užili napínavé chvilky při motocyklovém závodu. Riven, kterého podvedli Trix, obvinil Bloom, že může za jeho nehodu. Uvěřil, že ho zachránila Darcy, a tak skupinku opustil a odešel s ní. Zrada. Konečně jsme se potkali, můj drahý andílku. Kde to jsem? Tohle není svět Magixu. Ne, a nemáme moc času. Času na co? Kdo jste? Jsem Daphne. Dobře mě poslouchej, Bloom. Musíš za mnou přijít. Ale já... Ano, Bloom, přijď za mnou. Přijď za mnou, Bloom. Musíš za mnou přijít. Jsem tady. Už jdu. Počkejte. Počkat, nic neříkej. To jsi ty, Floro. Tvůj parfém bych poznala vždycky a všude. Nech si ty vtipy, Stelo. Přišla jsem kvůli Blue. Spíš přece u tebe, nevzpomínáš si? Ne, ale už to zase dělá, Stelo, rozumíš? Rozumím čemu. Vidíš, baví se s někým ve spaní. To není nic divného. Asi se jí něco nehezkého zdá, nebo tak. Ale to není ošklivý sen. Podívej se na ní. Já už jdu. To je divné. Vypadá to, jako by se přeměňovala. Musíme něco udělat. Přivedeme ostatní. Možná Techna by jí dokázala pomoct, nebo Muza. Oh? Nebo bychom to možná měli říct slečně Griseldě. Ne, možná ne. Pojď, dojdeme Floro. Za Faragondou. Možná bychom neměli dělat vůbec nic. Víš, brát je jako náměstíčnou. Poslouchej, Floro. Co? Uklidni se. Nebo se ještě zblázním i já. A pak zesílím hlas a pak... Stelo, Floro, proč tak křičíte a co tady děláte? Ne, nebyla to noční můra. Nebyl to vlastně ani sen. Já nevím. Pokus se mi to víc popsat. To se těžko vysvětluje. Bylo to mnohem živější než jen sen. Tvárná vnitřní představa s fyzikálně chemickou ozvěnou. Byly tam všude barvy a pak jsem uviděla obličej té překrásné ženy. Psychoplazmatický prchavý přízrak úroveň 26. Hele, Techno, přestala bys do toho vstupovat s tou věcí? Nic se neděje, Muzo. Techna si ukládá záznamy mých snů, aby je mohla analyzovat. Kdyby spala připojená na elektročtečku, myslí, zapomeň. A mimochodem, ocenila bych, kdybyste mi přestali chodit do pokoje. Tak jsem tě vzbudila, nic víc. Zpracovala jsem všechny údaje ze snové sondy a je dost pravděpodobné, že šlo o kouzelnou psychosprávu. Chceš říct, že se ta žena snažila se mnou dorozumět? Pomocí snu? Ano. Z paměťových vln, které ti zůstaly v mozku, jsem vytvořila tohle. Tak co si myslíš? Je to ona? Techno, ty jsi skutečná technočarodějka. Dávám přednost výrazu víla, ale stejně děkuju. Když si ji teď můžu líp prohlídnout, jsem si jistá, že jsem ji někde viděla. No jasně, už si vzpomínám. Bylo to v Magixu, na hlavním náměstí. Neprocházela tam tudy, ale dívala se na mě z průčelí vysokého domu. Už
už to mám. Jistě tě bolel žaludek. Mám žaludek úplně v pořádku. Řekla bych, že jsi nervózní. Je toho na tebe trochu moc, všechny ty zkoušky. Musíš se hrozně moc učit. A navíc jsi pozemšťanka. Tvůj mozek není zvyklý tolik pracovat. Víš, co myslím? Ne, to nevím. Jen se ti zdál sen, nic víc. Nebyl to jenom sen. Blum, bum, bum, bum. Seš poetická nebo sarkastická? Bum, techno, to je slyšet, když praskne balón, vybuchne, nebo když děláš z komára velblouda. Chceš snad říct, že si to vymýšlím? Tak to teda ne, jasný. Nejdřív jsem jen slyšela hlas, ale včera v noci jsem ji viděla. Vážně, byla skutečná a dokážu ti to. Co je, co jsem řekla? Proč jste naštvané? Co je? Já jim ukážu. Všem jim ukážu. Ahoj, Bloom. Ještě pracuješ na historii kouzelného projektu? Víceméně. Hledám jednu knihu, ale nevím, kde ji najít. Mám jenom její název. No tak běž k vyhledávacímu pultu za těmi stojany a vyslov název. Knihovna ti ji vyhledá. Knihovna? Ano, jen běž. Knihovna bude hledat za mě. Daphne! To byl fofr, mnohem rychlejší než internet. Tak teda Daphne. Ne, nechtěla jsem vědět, co to znamená. Chci něco vědět o víle jménem Daphne. Víla Daphne! Hele, to se podívejme. Tak jo, Daphne, jedna z 9 nymf Magixu, nejvyšších víl, které vládly magické dimenzi v průběhu dlouhých věků až po zmizení draka. Daphne, nymfa Magixu. Ha? Počkat, dost, slečno Barbeteo! Co se to děje? Ale ne, vzácné knihy, zlatá brána! Slečno Faragondo! Ale ne! Tak jo, tak jo, tak to už stačí, nechci další knihy, prosím, dost! Zastav! Vyhledávací systém knihovny potřebuje asi opravu. V pořádku, Bloom, je to pryč. Zlatá brána se skoro otevřela. Kdyby se těm knihám bylo něco stalo, nikdy bych si to neodpustila. Všechny ty významné texty napsané kouzelníky. Není důvod k panice. Jste v pořádku? Asi jo. Dobře, tak běžte, doděláte si svůj výzkum jin. Děkuji, slečno. Daphne, nymfa. Slečno Barbateo? Ano. Dejte knihy zpátky do polic a zavřete knihovnu. Ano, jistě. Mám zavřít knihovnu? Ano, a nepoužívejte kouzla. Po tom, co se stalo, nevíme, co bude. Bez kouzel? Přesně tak. Doufám, že s tím nemáte problém. Ano, chci říct, ne. Nerozumím tomu, nic zlého jsem neřekla. Udělala jsem jen nevinnou poznámku. Nic víc. Přesně, definuj nevinnou. To je opravdu všechno. Následuj příkladu květin a buď sticha, jo? Moje kytky ví nejlíp. První myslet, potom mluvit. Nezačínej, Muzo, nebo... Nebo co? Nebo začnu mluvit o něčem jiném, například o vztahu s chlapci. Nuda. A teď, jestli mě omluvíte, musím si na zítra něco přečíst. A tohle je můj pokoj. No tak, Muzo, zavři tu knížku a kápně božskou. Všechny víme, že když uvidí Tima, naše kamarádka Techna zrudne od hlavy k patě. Cože? To ale není pravda. A je jasné, že Bloom má slabost pro Brentna. A co se mě týká, vážně mi Sky připadá milý, to je vše. A teď si promluvme o Rivenovi. Riven? Musím se učit. Ten kluk se na tebe ani nepodívá, Stelo. Co? Nech to, Floro, jenom jsem se chtěla zeptat. Co jsem právě říkala, že mě hloupí kluci nezajímají? Ale byl to jen vtip. A stejně o svátku růží má Riven oči jen pro Darcy. Jasně, že to nevíš, protože jsi s námi nebyla. Ale... Jo, no, a co mě do toho, co? Vůbec mě to nezajímá. Proč na mě tak koukáte? Co jsem řekla? Stelo! Ano, Kiko, máš pravdu. Půjdem to říct ostatním, a to hned teď. Hele, Muza, tu jsem zrovna hledala. Hej, Muzo, nebudeš mi věřit, co se mi stalo. Byla jsem v knihovně. Co je s ní? Předtím neměla jsem říkat, co jsem říkala. Jsem na to citlivá. Taky se musím omluvit Muze. Nevíš náhodou, kde je? Šla někam tam, vypadala nešťastně. Ale ne, neříkej to. Muzo!
Kdo za ní pojede a najde jí? Stelo, řekla bys mi, co se stalo? To já jen, že dneska dělám všechno špatně. A to je novinka? Hádám, že kritika je zřejmě na místě. Mimochodem, co jsi udělala s vlasy? Česala jsi je šlehačem? Stelo! Stanice Magix. Stella dokáže být nesnesitelná. Hrozně mě naštvala. Je příšerná. Vidíte, kam až mě dohnala? Teď se bavím sama se sebou. Co pak to tam je? Měla jsi vidět, jak se zatvářil. Byl z toho úplně pav. Čarodějky mají oslavu? Ne, to nemůže být pravda. Vidíš? Riven je z Darcy? Jsi velmi zvláštní kluk, Riveny. Prostě je to špatně. Co je špatně? Fakt, že svůj talent, svou energii, ambice a odvahu promrháš v rudé fontáně. Můžeš dokázat mnohem víc. Kdybys byl jedním z nás, měl bys ještě větší moc. Pokračuj. Jediné, na čem nám záleží, je, že je na tebe spolech. Zbytek přijde samo sebou. Víš, nemáme rádi ty malé holčičky, co si říkají Winx. A jejich přátelé taky ne. Na tom se shodneme, nebo ne? A proto ode dneška ty a já budeme spolu spojení kouzlem. Kdo pak to tu je? Ale je to jedna z malých chvíl. Prosím, dneska ne, jo? Nemám náladu. Ne tak rychle. Kam si myslíš, že jdeš? Zpět do Alfie. To teda ne. Nejdřív chceme vědět, proč špehuješ naši kamarádku Darcy. Já nikoho nešpehuju, zvlášť ne Darcy. Věř, Aisy, že poznáš peha, když na něj narazí. Vsadím se, že jsi sledovala Rivena. Tobě se líbí, co? Nech mě být. Ty kačeno. Víš, nedávno Riven říkal, že si o tobě nic moc nemyslí. Vůbec nic. Co? Ona mě uhodila. Uhodila mě do obličeje. Pani, dokonce ti to zůstal obtisk prstu. Bolí to? Jasně, že to bolí. Promiň, Aisy, já jsem ti nechtěla ublížit. Za tohle mi zaplačíš. Hele, přiveď ostatní. Ale malá Winx potřebuje lekci, na kterou hodně dlouho nezapomene. Co chceš dělat? Jo, co pak to s tebou je, Aisy? Máš strach si to se mnou rozdat? Nechci se prát, zlatíčko, jen chci dát tvé tvářičce takovou malou kouzelnou lekci. Hej, holky, chcete se trochu pobavit? Aisy chce dát lekci víle, pojďte. Lucy, kam pak jdeš? Zůstaň tady. Spolčování proti někomu je hnusný. Aisy je mocná, misto. Možná si mě tentokrát všimne. Nechci o to přijít. Blahopřeju, Stelo. Muza je pryč a my nevíme, kterým autobusem je. Jediný, který tady staví, jede do Magixu. To ví každej, Floro. Jo, ale mohla vystoupit kdekoliv. Potřebujete prince, moje princezny? Ahoj. Sky. Viděli jsme ho, známe ho. Nemusíš ječet. Ahoj, Techno. Ahoj, Bloom. Viděli jsme vás na zastávce a říkali si, že někam potřebujete hodit. Ahoj, Brandne. Vlastně jste se kluci ukázali právě včas. Riven s vámi není. Riven, po tom, co se stalo na Den růží, odešel ze skupiny. Rozhodl se vstoupit do jiné skupiny specialistů a nám to nevadí. Musíme najít Muzu, jela do Magixu. Tak si naskočte, máme tam namířeno. Řeknete nám všechno po cestě. Jedem. A proč bych měl? Tamhle je. Jdou po ní a dostala se do slepé uličky. Musíme si pořádně pospíšet.
6 doběhla až na konec víla. Bredne! Uhněte! Teď uvidíme, jestli budeš mít taky na mě. Jdeš na to tvrdě, co? Jestli o to tak stojíš. Ale ne. Co se děje? To vypadá zle. Přeměníme se. Není zač. Techno. Oh!
Ariadne, chápeš něco z toho, co se tu děje? Vůbec ne, Skye. Pozornou péči, jak by nebylo. Zmokni, Stelo. No, a co ty, Muzo? Už je všechno fajn, Skye. Blížíme se k Alfii, Brandne. Dokážeš jít sama, Bloom? Vypadáš dost zesláble. Jo, jo, bude líp, když nás s váma nikdo neuvidí. Ale já pořád nechápu, jak jsi sama zvládla všechny ty tři čarodějky. Já taky ne. No, když nic jinýho, dneska jsem přišla na něco důležitýho. Konečně si přišla na to, že mám vždycky pravdu, že jo? Ne, nikdy se nemotat tam, kde se to hemží čarodějkama. Muzo, měla bys uznat, že jsem měla pravdu o tobě a Rivenovi. To tak. Dneska jsem ho viděla v akci a myslím, že ztratil veškerý šarm, který kdy měl. Jedno je úplně jistý, už ho nikdy nechci vidět. Je z něj pěkný grázlík. Aha, přiznala si to? Přiznala co? Nic jsem neřekla. Jo, jo, měla jsem pravdu. Měla jsem pravdu o tobě a měla jsem pravdu o Techně. A? O Bloom. O mě? Co je se mnou? Vždyť víš, ty a... Oh! A nikdo, viď, Stelo? Jo, jasně. Asi bych měla držet pusu. Au! Asi jsem si zlomila nehet. Proč jsme museli tak rychle zmizet? Neměla jsem ani čas rozloučit se s Rivenem. Musíme uspořádat zvláštní poradu hned. Proč? Myslím, že jsem na něco právě přišla. Přišla jsi na co? Bloom. Do dneška jsem si myslela, že to není možné. Pojďte dál. Promiňte, jen jsem vám přišla říct, že jsem dokončila reorganizaci knihovny. To je dobře. Jestli už nic nepotřebujete, smí... Vlastně je tu ještě jedna věc. Kdyby se Bloom někdy snažila něco zjistit ohledně nymfy Daphne, musíme jí zamezit přístup ke všem informacím. Je to jasné? V příštím díle budou ve škole probíhat zkoušky. Dokáže Bloom zvládnout test v simulační místnosti profesora Palladia? Co pak mají v plánu Trix? A Kiko má před sebou horké chvilky. České znění připravili Klára Jandová, Zuzana Slavíková, Jolana Smičková, Pavel Šrom, Jana Mařasová, Petr Wagner, René Slováčková, Tereza Taberiová, Lucie Vondráčková a další. Zvuk Vítězslav Randýsek, překlad Tereza Chvojková, produkce Jaroslav Richter, Zdena Sirotková a Jana Janoušková, dialogy Miriam Kytilová a Petra Hamouda, režie českého znění Michal Michálek. Ve studiu S pro Alfa CZ AS vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2008.